Ty jsi z toho hotovej, ty bude dobrá kvalita dostat. Co to je za iPhone? Čerko. Tak to je dobrý, to jsem měl taky. To je hodně dobrý. Máš si trošku doprava. Dobrý. A jako se mu nějaký, hodně taky do vlogu. Možná to vlogu úplně vyrábí, bro. Máme na to. Jdeme na vlogu. Nebudu na vlogu. Máte na YouTube. Aku juga mau bagus.